prosím vás, aby ste zvážili tú možnosť podporiť lampu 1 eurom týždenne, čiže 4 eurami mesačne. Ďakujem veľmi pekne. Pred nejakým časom som na jednej českej televízii, ktorá sa volá Televízia Noé, ale ja som ju vtedy nepoznal, videl dvoch ľudí, ako sa rozprávajú o Bohu. A prišlo mi to také zaujímavé a nejaké osviežujúce pri tom vyprhnutí po takom niečom tu na Slovensku, že som hneď išiel za Ferom Mikloškom a opýtal som sa, že prosím ťa, to sú kdo tí dvaja ľudia? A on povedal, že to je Vácha a Satória, čo ich nepoznáš? A tu je kniha. A dal mi takú knihu ich rozhovorov, ktorá sa volala Život je sakra zaujímavej, ale sakra nebolo sk, ale sc. Akože sacera, ešte takýto fórik tam bol. Tak som zvedal, tak to sú naši ľudia. Prečítal som si to, znova som bol úplne, že dotknutý tou knihou a odtedy si vždy kúpim, oni produkujú knihy, títo dvaja ľudia, a odtedy si kúpim od nich knihy, teraz tu mám jednu z nich. Volá sa Karel Satória, Povoláním človek, taká to úplne jednoduchúčka väzba, aj tá teda titulná strana tej knižky, obálka. A tento Karel Satória tu vedľa mňa sedí. Tak som rád, že ste tu. A teraz hneď uvediem tú našu diskusiu rozhovorom, ktorý sme tu mali pod lampou s tým druhým z tejto dvojice, s Markom Váchom. Vtedy sme hovorili o tom, že prečo je Boh modernému človeku skrytý, ako keby. Že keď pred stáročiami sme my ľudia videli Boha vo všetkom, od blesku, cez záplavu, smrť, narodenie, dedinu a úrodu, tak moderný človek už vlastne Boha nevidí skoro v ničom, lebo všetko sme si vysvetlili až na atomárnu úroveň. Ešte aj emócia je nakoniec potom atomárna úroveň, a teda vlastne kde je miesto Boha. O tom sme sa rozprávali s Markom Váchom. Bolo to veľmi zaujímavé a som si vtedy povedal, že musím toho druhého z tej dvojice k podobnej téme, ktorou to rozvinieme. A to rozvinutie má asi takúto podobu. Je možné v 21. storočí, keď všetko vieme o ľudskom organizme, o evolúcii, o prírode, o vesmíre, skoro všetko, no všetko teda fakt nevieme, ale dosť veľa, je možné veriť tomu, že tu na Zemi je možné zažiť osobný vzťah s Bohom? To je taká strašne komplikovaná a hlboká otázka, ale ja myslím, že je dôležitá, lebo často je to tak, že to naše náboženstvo je už iba také institucionalizované alebo iba také formálne, že áno, chodím do kostola, verím v to, odriekávame to. Neviem, či všetci vnímame, že to náboženstvo je len náboženstvo, ale že kľúč k tomu všetkému je osobný vzťah Bohom, ktorý ak nie je možný, tak to celé je vlastne iba taká náhražka niečoho. No tak najprv sa teda opýtam Karla, že budem drzý, že vy prežívate osobný vzťah s Bohom? Jasná otázka, jasná odpověď. No, Určitě prožívám. Ale když řeknu, že vím, co to je prožívat osobní vztahy, pak ten vztah s Bohem není osobní. Protože je to úplně něco jiného. A nebo opačně, osobního vztahu je člověk schopen jenom s Bohem a to všechno... Nejsou osobní vztahy. Ne, nejsou, ale na základě nebo ve srovnání s touto intenzitou by je člověk osobními nazvat nemohl. No, tak hneď mám akože 100 nástojčivých otázok, ale skúsim jednu. Hmm. Keď som robil knižku rozhovorov s Robertom Bezákom, tak tam sme riešili v jednej takej kapitole takúto vec, že na začiatku, ak to zoberieme ako alegóriu, alebo nejako,
bolo tak, že Adam a Eva a Pán Boh mali priamy vzťah. Hovorili spolu. Čo sa skovávaš? Kto to urobil? Hovorili spolu. Osobný vzťah. Potom sa niečo stalo a my žijeme tisíce rokov ako keby v niečom za takou, on Robert Bezák to nazval, že za záclonou alebo za oponou alebo niečím, že ten vzťah nie je takýto. Neviem, či vám, ako mníchovi niekedy Pán Boh niečo povedal nahlas. Asi skôr nie. Čiže ako keby ten osobný vzťah bol narušený, oddelený, nejakým spôsobom deformovaný. A to je tá otázka, že lebo vy ste podali úplne provokatívnu vec, že tá intenzita osobného vzťahu s Bohom je tak silná, môže byť tak silná, že naše ľudské vzťahy sa voči tomu zdajú iba ako taký odlesk. Áno. No ale proti tomu je toto, že ale veď my žijeme v oddelení od Pána Boha, od Adama a Evy, nie? Mne sa tady k tomu bych řekl takovou zkušenost jedné mističky. A hnedka bych řekl, tak aby někdo nepřestal poslouchat mystici, tak to se mě netýká. Ne, mystici to jsou lidé, kteří skutečně dokážou vnímat, že vše, co je obklopuje, je mystérium. Že, jak to říká svatý Augustin, všechno na mě volá Bůh. Jo? A tahle mystička Elizabeth použila krásný termín. A tím bych trošku oponoval tady té zácloně. Ona říká, že my ve své realitě před Bohem, ve své situaci před Bohem, procitáme. Postupně. Postupně, je to o postupném procitání. Jo? Nikoliv o odstraňování raz nějaké, ale že se člověk, tak jak to Ježíš říká, já v tom vidím svým způsobem to vysvětlení těch jeho slov, ujmi se svého dědictví. Ujmi se toho, co je tvoje. A tvoje, jo, to je to pozvání, tvůj je můj život, který ti dávám. Toho se ujmi. A vlastně duchovní život, myslím si, že tady ta mladá karmelitka, že to skvěle vyjádřila. Jo, tady tím... Tam ještě bych se vrátil, abych tam to vypadalo, že jsem trošku to do autu, jo, ten osobní zážitek. Já kvůli osobnímu zážitku jsem odešel do ciziny. Opustil jsem svoji milou vlast, což byla tehdy ještě Československá republika. Začátkem 90. let jsem odešel do Francie, do kláštera trapistů, protože tehdy už jsem měl odslouženo, už jsem řadu let byl farářem a já jsem si začal uvědomovat právě takovou velmi ubohou úroveň právě osobního vztahu k Bohu. Své. Jo? Svého, mého osobního vztahu k Bohu. Když se mě ptal, já jsem říkal, že odcházím, protože mě se odcházelo strašně těžce. Já jsem říkal, že mám strach o duši. Až tak jsem to pocítil. Já jsem tu dobu do revoluce, tak jsem sloužila klasicky na Jižní Moravě, skvělé farnosti jsem měl. Ale nějak tak jsme se soustředili na to, jakým způsobem vlastně víra a svátosti a modlitba pomáhá, aby člověk zachoval hodnoty.
jo, tváří v tvář, jo, totalitě, jo, režimu. A teďka přišla sametová revoluce a já jsem si uvědomil, ne, že bych jako neměl co říct lidem, ale sám jsem si uvědomil, že vlastně jsem byl opravdu třeba dobrý, schopný, ale servisman. A zvlášť jeden rozhovor, já tam v té knižce, jak jste připomněl, za mnou přišli lidé a chtěli tváří v tvář utrpení velkého, který se na ně hrnulo, tak cítili, že potřebují, jak se říká, najet na hlubinu. A já jsem si uvědomil, že nejsem schopen ničeho jiného než zbožných frází. Jo, velmi pořádku, jo, modlete se ke svátostem, jo, tohle. Ale tam, a věřím tomu, že to byl nějaký opravdu zásah, jo, tam jsem si uvědomil, kamaráde, je potřeba, aby s tím něco dělal. Protože je třeba najet na mírové poměry a opravdu se zabývat hlubinou. Já jsem tehdy porozuměl trochu slovům, zřejmě jsou to slova Karl Ranera, toho velkého teologa Vatikánského koncilu, který říkal, že 21. století bude vyžadovat, aby křesťané byli mystiky, anebo přestanou existovat. Pod mystiky se rozumí? A mystiky se rozumí právě lidmi, kteří se nechají zproblematizovat hlubinou. Jo? Nikoliv už jenom takový ten klasický život věrné, tak jak se říká, věrné praxe, praktikování, což ani v nejmenším nechci nějak zlehčit. Ale nebude to stačit. A ukazuje se, že to byla velmi, velmi prorocká slova. Jestli se člověk nechce nechat rozdrobit to tsunami informací a všeho toho, jo, tak je třeba, aby uměl se zakotvit. Zakotvit hloubce. A to je ten osobní vztah. Keď je často Tomáš Halík, ktorý tu tiež bol pod lampou, on to často používa, ten pojem, že zajed na hlubinu, však neviem, či aj knižka sa tak nejak nebola, aj vy to používate, myslíte tým, že nie je nejaké filozofovanie hlbšie, ale... Ale to je práve to, co mne vedlo do té Francie. Trošku som si to idealizoval. Hloub znamená, ono se to, když se řekne hlubina, no, tak ono je to podobně jako výšina, ale hlubina to zní. Ale v podstatě hlubina znamená širší souvislosti. Jo. Jestliže žijí hlouběji svoji víru, tak se mě ta víra otvírá v nevídaných souvislostech. Jo. Jsem zaujat tím, co jsem v té víře předtím ani tak nějak netušil nebo nevnímal. Jo. A právě mniši, jo, to já jsem zamířil k trapistům, protože prakticky o jiných jsem nevěděl a už během totality se k nám dostali takové překlady Tomáše Mertona, jo, což byl takový nejznámější trapista americký. Jo, vím, že jsem měl na nočním stolku neustále
On je krásný. Semena nové kontemplace. Vůbec jsem netušil, co je kontemplace, ale jako oslovovalo mě to. A to byly dva díly. Jeden se jmenoval Zlámané kosti a druhé Všechno tančí. Všechno takový akční, jo, obrovský. A teď jsem to četl a on tam jako sděluje, jo, ten, tu svoji cestu a výzvy, kterým křesťanství nebo jeho víra dává. A já o nich nic nevěděl. Jsem říkal, no pro pána krále, jestli to je o tom, tak já jsem na tom strašně špatně. A vlastně ti mniši potom jsem jako pochopil, že od samého počátku oni si tak nezačali říkat. To zřejmě říkali ti lidé, kteří je viděli, to je od Monachos řeckého a tam je Monos, jedna. Zaujetí jedinou věcí. A na nich bylo zřejmě poznat ta monotématičnost jejich života. A tou monotématičností bylo výzva křtu. To je zajímavé. Křest totiž je vlastně noření lidského života do života Boha. To je podstata křtu. Ten křest je popelka, jo, hlavně, aby byl okřtěný a potom teprve, jo, ke stolu páně a ostatní svát. Ne. Vlastně křest, to je program, celoživotní program noření života člověka do života Boha. A tady už dochází k osobnímu no, kontaktu. A to je přesně ten fantastický, zaujímavý, ťažký, vyzývající problém. A myslím to takto. Jednej z predošlých lámp jsme mali takú tému, že láska a potreba lásky v živote človeka, alebo potreba vzťahov. Mali sme tu psychiatra a všelijakých ľudí, ktorí sa tým zaoberali. A teraz všeli, čo sme tam prechádzali, jedna z takých tých klasických, jedno z klasických tvrdení je toto, že keď človek nedostáva dostatok lásky, nie je schopný normálneho života. V extréme je, že keď je malý, do prvých troch rokov a keď sa o neho ľudia nestarajú, tak na celý život je tým poznačený, nie je schopný dôvery, nie je schopný dôverných vzťahov. To sú osobné vzťahy. Ich dostatok alebo nedostatok rozhoduje o tom, ako sa cítime, ako žijeme, či niečo dokážeme. Rozhoduje o našom živote. Vzťahy. Medziľudské vzťahy. A teraz tu prichádza Karel Satoria a povie takúto vec, že tieto vzťahy, ktoré rozhodujú o tom, či budeme v úvozovkách úspešní ľudia, ale teraz nemyslím kariérne, ale nejakou spokojnosťou, šťastím, hlbokosťou, sú nič oproti vzťahu s Bohom. No tak a ja na to poviem, že no ale potom, ak je to tak, tak prečo potom to nie je tak, že ten Pán Boh, to dieťa do tých troch rokov a toho dospievajúceho človeka do 15 rokov a nás, 50-tníkov a ďalších 80-tníkov pred smrťou, lúčmi svojej lásky nezahrnie tak, že vlastne by sme tie naše vzťahy až tak nepotrebovali, respektíve len by sme sa rozdávali, lebo by sme boli preplnení tou žiariacou Božou láskou. Prečo to tak nie je? Já trošku tady tu nahrávku na smeč nepřijmu, abych se ospravedlnil. Asi jsem to neřekl přesně. Jako, já jsem řekl, že ten vztah k Bohu, jestli ho nazvu osobní, tak ten vztah lidský nemůže být takto nazván, protože to je jiná třída, jiná liga, jo? Ale ne něco menšího. Jo? Tam je totiž strašně zajímavá jedna věc. Skočím zase k těm mnichům, protože tam to je všechno. Oni byli monotématičtí.
No, když se to řekne monotématicky, že jo. Nuda. Nuda. Šeť, jo. Jenže, jaký bylo jejich téma? Svatý Jan Zlatousty, velký učitel, že jo, církve, on říkal, každý člověk věřící, měl na mysli věřícího člověka, má rozpoznat svoje křestní povolání jako mnišské. Všichni. Každý člověk má monotématické zadání. Jaké? No je to jednoduché. První přikázání. Miluj Pána svého Boha celým srdcem, celou duší, každou svou myšlenkou, ze všech svých sil. Tam já vždycky říkám, když to slyším, když to čtu, třeba v Deuteronomiu, jako by ten písatel měl snahu všechno to utěsnit, aby na nikoho nic nezbylo. No. Miluj Boha, to je tvý zadání. Ale druhý hned je, a blížního jako sám sebe. Tedy, tam je řečeno, že na toho blížního musíš dosáhnout tou láskou, kterou prožíváš s Bohem. A jemu se dostává. Každý člověk, jak to říká Augustin svatý, stvořil jsi mne pro sebe. Ty chceš, abys pro mě byl tím jediným, o co mi jde, a potom se těm kolem tebe bude skvěle dařit. Protože nebudeš šidit nějakou upachtěnou láskou, ale láskou u nás dvou. Budeš čerpat ze zdroje. A tohle vlastně ti mniši se v podstatě tímhletím zabývali. Vlastně pronikání, nebo ono to je obou strany, pronikání do lásky. No, to bylo jejich zadání, do lásky, o to jim šlo. A způsob, jak dešifrovat člověka, abych se otevřel pronikání Boha do mě. Tohle je náš úkol. No a teraz znova zopakujem tu otázku, no. Lebo sice vy ste odmietli nahrávku na smeč, ale ja ju znova dám. Že ak je to tak, veď vlastne pokračujeme správnym spôsobom, že ak je to tak, že našim celoživotným zadáním je, že to zadanie je monotematické a znie, že objavovať lásku. A keď ju budeme dostatočne objavovať, tak ju vieme aj dostatočne rozdávať tým okolo idúcim. No ale veľa ľudí, skoro by som povedal, že väčšina v dnešnom svete, nemá túto skúsenosť. Nemá skúsenosť prenikajúcej Božej lásky, ktorá je natoľko silná, že sú schopní potom svojich rodičov milovať a manželov a spolupracovníkov a spolubratov. A to je vlastne stále tá otázka, že vy mnísi, vy kňazi, vy veriaci, keby som bol advokát diabla, hovoríte, že tá láska tu je, však si ju iba zober. A keď si ju zoberieš, tak uvidíš. A väčšina ľudí odpovedá, že a kde je? Ja som ju nenašiel. Kde je? To len vy hovoríte, že je, ale ona nie je. Kde je? Když jsem byl v tom kláštere, opět vzpomínám tam, když jsme s Horkem vzpomínali, my jsme jeden čas tam byli spolu, tak na začátku jsem trpěl jak pes. Jo. Protože jsem tam šel jako 40-letý chlap. A to je zvláštní. Zase nikoliv, že bych mě vzal poslouchat. No. To ne, ale tam člověk jako prožívá, protože je to skutečně jako život řádu. A tam člověk
prožívá takovou určitou psychickou spouru, kdy se to psyché v člověku vzbouří. Protože zvlášť ve 40 letech opravdu člověk má život zmapovaný, já říkám. Vím, je mě tak, budu dělat tohle, zavolám támhletou, navštívím támhletou. Prostě člověk, aniž si to uvědomuje, umí život. A teď úplně do něčeho nového. Prostě, ať ti je jakkoliv zazvoní zvonec, deseďa. To jsou úžasné nástroje, ale než je člověk pochopí, v čem jsou úžasné, tak jsou dost děsivý. No a já jsem tam jako neustále vykřikoval jako v duchu. Jo? A když jsem byl v polích, tak i nahlás zase, kde jsi? No. Já jsem tě přišel hledat. Jo? Prostě, no jistě, jo? Prostě kontrola. A nic. A najednou jedno, a to je můj mystický zážitek. Slyším, jak já, ne Bůh, já, jak říkám, kde nejsi? Já jsem úplně, jak se zahrává, co to je? Já jsem říkal, kde nejsi? A to bylo opravdu jako zlomový. Jo? Že vlastně mě bylo odpovězeno, vlastně, to je jenom věc procitnutí. Jo, to je. A u všech lidí, jo, prostě každý člověk, jo, a to je jeden vlastně z takových těch článků radostné zvěsti, článků. Každý člověk je milován, ale být milovaný Bohem neznamená, jo, prostě, že na mě s láskou kouká a drží mě palce. Milovat znamená, jak už starý Aristoteles věděl, milovat znamená orientovat vůli k dobru druhého. A dobro znamená to, co jsem. Jestliže někoho miluji, tak mu pomáhám, aby rostl v té své identitě, v té své osobní velikosti a osobní kráse. A jestliže Bůh mne miluje, jo, což nám Ježíš přišel říct, abychom s tím počítali a s tím spolupracovali, tak to znamená, prostě, že on je až v pozici služebnosti připraven mi umožnit, abych byl šťastný svým růstem do krásy. Ale tomhletom je ten můj naprosto nezastupitelný krok. Já ho k tomu musím pustit. Člověk by řekl, když je tak dobrý, tak proč to neudělá, jak se se zeptal? Protože jsem svobodný. A on až drasticky, až přehnaně prominutím, ctí moji svobodu. On do mého života, jo, takto v této fázi, kdy člověk začíná být svobodný, vstupuje tehdy, když já jej svobodně zvu. Dobré, nie každý, teraz jsem si to dal do tu vašu zkušenost do situace, nie každý člověk je mních a nie každý člověk kričí na poli, že kde si. Nie každý človek má tu výchovu, to detstvo, tie informácie. Ale každý človek by tú lásku chcel zažívať. Každý. Ale tá skúsenosť je proste odlišná, že vaša skúsenosť je, že išli ste na to pole a zakričali ste a nejakým spôsobom ste zrazu hovorili niečo, čo ste si nemysleli, že ani budete hovoriť. A nejak vás to osvietilo, alebo prozřelo. Alebo čo. No ale bežný človek, ktorý chodí do práce, potom ide domov, tam má problémy, ale tak nejak sa s nimi borí a tak, žije taký ten normálny život, ano, v ktorom nie sú takéto situácie, že kričí na Boha, kde si. Málokedy, možno niekedy ani nikdy v živote.
Pričom vy tvrdíte, že tá dávajúca sa láska, ktorá by pritom zmenila celý jeho život, je neustále k dispozícii. Tak. A prečo deň nastane to prozrenie? Odpovím otázku. Dobře, řekněme, tady z toho trčí Bůh, jo? Což jako... proč není každý člověk osloven pravdou? Osloven myslím, že se mu nepáčí, alebo proč? Že ji nehledá. Jo, že není schopen se za ní postavit, obětovat. Proč? Teď to je v přirozenosti každého člověka. Jo, a kdybychom to neřekli, tak dáváme, že jo, otvíráme dveře různým pohledům. Jo. Vlastně ti jsou více a ti méně cení. Vlastně každém člověku, nebo jo, tady v té knižce, když jsem psal tu druhou knižku, já jsem chtěl psat o modlitbě. A dá-li Bůh, třeba se mně podaří ještě jako něco napsat. A já jsem si uvědomil před tím, že je potřeba jako napsat, že naším prvním povoláním a povoláním všech lidí, absolutně všech, je povolání být člověkem. Bůh mě nestvořil jako otce, nebo jako kněze, nebo manželku. Já jsem stvořen jako člověk. A člověk to není, jak Orko říká, to není faktum. To je zadání. Proč někdo je tímhle zadáním problematizován a opravdu to svoje člověčenství si ho cení a opravdu ho chrání a ztrácí na základě téhleté ochrany. A pro někoho je to otázka cynického pohledu. Proč? Jo. Já jsem přesvědčen, já jsem obrovský takový hltač Ratzingera. Mě on hrozně pomohl, jeho teologie, jo, mě pomohla. A on vyřkl úžasnou věc. On říká, každý člověk si může říct, jsem, protože ty, Bože, se dáváš. Já žiju z tvého daru života. Což znamená, že, jak to zase Augustin říká, ty, Bože, seš srdce mého srdce. Ty seš k dohledání. A to už je zase to procitání. Ale já musím být věrný i tomu, že mě to moje člověčenství až takhle zajímá. Že se svýho člověčenství ptám. Co umíš? Jo? Kam chceš jít? Jo? My opravdu život, anebo řekněme člověčenství, někdy vnímáme jako Hyde Park. Prostě žiju a no, to je realizační prostor a tam si můžu dělat, co chci, povídat, co chci. Ale že ten život má svůj vlastní program, který je schopen mě opravdu bytostně naplňovat a tím i bytostně dělat šťastný, to si neuvědomujeme. Teda z toho, co si teraz povedali, mi vyplývá toto, že pre každého člověka, to trojročné dieťa až po 80-ročného pána alebo pani,
je Boh prístupný, ale vyžaduje to elementárnu snahu, ochotu sa toho dopátrať, sa toho chopiť, nejaký krok k tomu urobiť. Áno, tak. A teraz z toho by ale vyplývalo, a to idem spochybniť, z toho by vyplývalo, že tí, ktorí to nezažili, z toho by vyplývalo, že to nezažili preto, lebo neboli ochotní. Proste ľudia sú vlastne neveriaci z morálnych dôvodov. Je to ich hriech, že sú neveriaci. Ale to sa mi nezdá. No nie. Mne sa taky nelíbí. Ale existuje takhle. Hřích. Jo? Co je to hřích? Hřích je, etymologicky se přesně neví. Netrafení je cíla, alebo také. No, takhle, když etymologii vezem to slovo, tak hřích, myslím si, že to je stejný provenience a zřejmě je to něco, nějaká taková zkomolenina latinského error, chyba, omyl. Jo. Toto je podstata hříchu. Jaký omyl? No to už vychází právě z té koncepce. A budu mluvit o křesťanské, není jediná ta křesťanská. A budu mluvit o jedině. Z koncepce člověka, že člověk má na to být dobrý. Že člověk má na to svou inteligenci, svoji svobodu, svoji vůli volit čin tak, aby tím činem zkrásnil, když to takhle řeknu. Jestliže to neudělám, tak jsem se zmýlil. Udělal jsem hřích. Jo, toto je. Jo, se, ta podstata, jo, toho hříchu je tady ten omyl v zadání nebo v pochopení. Jo. Já jsem mohl a prostě nechtělo se mě, nebo já nevím, jo, prostě jaký důvod. Tedy tady ten hřích existuje na to pohled hřích ignorace. I když k definici hříchu, samozřejmě téhle té chyby, jo, prostě, která mě opravdu vážně třeba poškodí, nemluvím teď o té pozici urážka Boha, protože to je v tomto. Jo, prostě. Definice hříchu je, že musí být vědomý. Já musím vědět, že dělám zlo. A mohu ho neudělat. Jo? Jedině, když tyhle ty dvě věci jsou, tak hřeším. Jo? Tak se opravdu dopouším něco vážného proti svému životu a potažmo proti dárci života. Jo? Tady to. Otázka je u normálního člověka, protože musíme mluvit, že u normálních lidí. Jestli nezabývat se sebou je povinný člověku nebo není. Ještě raz? Jestli, řeknu to pozitivně, zabývat se sebou je povinné nebo nepovinné. Klád si tyhle ty otázky o svým člověčenství. Jestli je povinné ptát se, jakým způsobem, nebo jaké zní to úplně, tak ta základní filozofie, proč jsem spíš než nejsem, když to nemám pod palcem. Jo. Tady já bych řekl k tomuhle. Martin Heidegger, jo, skvělej filozof, ale on jako,
jako filozof, ne jako věřící, když byl věřící, ale jako filozof on řekl zvláštní věc. On řekl, nauč se děkovat, to tě naučí přemýšlet. Člověk by čekal, že to půjde opačně, že jo? Přemýšlej a to tě přivede k tomu, abys poděkoval. Ne, on říká, vnímej, že máš, že tvůj základní postoj je postoj obdarovaného. Že to nejpodstatnější, že jsi, není vůbec pod tvým palcem. Ať už ti to dala příroda, ať ti to dal vesmírný nějaký cyklus nebo něco. Prostě dostal jsi to. A lidská přirozenost psychologicky je nastavena na to, když dostane, tak děkuje. Tak má opravdu jako ten postoj vděčnosti. A on říká, a tehdy se staneš realistou. Když poznáš, že všechno v každém okamžiku dostáváš. Protože my přemýšlíme, nebo to naše vědomí je synchronní. Ale ono je to trošku podvod. Synchronní znamená současný. Jo? My tady máme minulost, přítomnost, budoucnost. Jo? A řekneme zítra a děláme jako, že zítra. Jo? Ale my máme tu minulost, tu přítomnost, ale ta budoucnost není. Tu budoucnost v každém okamžiku dostávám. Můj život je v každém okamžiku dotován. A já myslím, že tohle cítil ten svatý Pavel, když tam jako říká, ukaž mě jedinou věc, kterou jsi nedostal. A když jsi dostal, proč děláš, jako bys jsi nedostal. A já tohle to říkám, že tohle jsou, já to nechci nazvat cesty k Bohu, jo? Prostě tam nemusí dojít ten člověk k tomu, že logičtější by bylo vidět tam inteligentní bytost než cyklus nějaké přírody. Ale jenom tady tím chci říct, že jsou určitá přemýšlení, která, od kterých jako od člověka není možno dispenzovat. No a to je přesně ta otázka, že teraz jsem rozmýšlel, keby toto počúval učeň z Prahy, jižní město, alebo tuto z Petržalky, či by to rozumel, či by vůbec vedel, o čom je reč, že já učeň, tento pán mi hovorí, že já učeň sa mám pýtať, kde som sa tu vzal, pričom mojou... Ale já bych mu to tak neříkal. No ale on to tak počul, že či to je, lebo vy hovoríte, že to je vlastně univerzálna úloha všetkých ľudí. Tak. Učňa z Prahy 6, či jižního města, rovnako ako Václav Havel. Dobre, a teraz. Václav Havel si na to odpovedal, ktorého som mal veľmi rád, si na to odpovedal, že nejaký mravný horizont existuje mimo nás, ku ktorému sa vzťahujeme a tak. Neviem, či to je už ten osobný vzťah s Bohom. Učeň väčšinou si na to odpovie, alebo vôbec odpovie, neviem. A jeden aj druhý príklad, intelektuál a učeň, nezdá sa mi, že väčšinovo odpovedá tým smerom, ako vy hovoríte, teda, že si to uvedomí, že počkaj, ja som tu darom, ja som sa tu nevzal sám, ja som tu darom, celé, každé toľko srdca, ja nemôžem to ovplyvniť, proste buď ďalšiu sekundu môžem zomrieť, ja nemôžem to ovplyvniť. Ale mne sa nezdá, že ľudia si takto odpovedajú. Ale to je práve samozrejme. To, já se tady třeba s tou námitkou jako setkám a popravdě řečeno je to něco, co mě taky trošku trápí. Si říká, ale pak si uvědomuji prostě, že já fakt nejsem nic jiného. Já jsem
ani v podstatě to třeba nechtěl, nebo nechtěl jít studovat, mě to bylo jedno, ale můj tati nechtěl, abych byl obchodníkem. A mě to bavilo. Prostě ta, a, ale já vidím, že tohle, já jsem měl pouze oči odevřeny. A vím, že už jako klukovi se mě to zdálo divný a fakt jsem nebyl nikdy intoš. Prostě, ani nějaký moc studijní typ. Jo. Ale vždycky mě připadalo směšný, když, jak za to táče se hodně používalo ten termín být vyrovnán s náboženskou otázkou. Jo, prostě, jak se s tím vyrovnat? No prostě si to zakázal. Jo? A nebo je jasný, jo? Já vůbec nepodceňuji startovací čáru. Jo? Ale to není zase omluva. A já jsem přesvědčen. Já jsem uvěřil v Boží lásku. A jsem přesvědčen, že každému ta šance jiným způsobem jako byla dána, že byl zastavený nějakým způsobem, jo, nikoli v knížkou, jo, nějakou nebo nějakou intelektuální rozpravu, ale nikdo, že nezůstal bez šance a nezůstává bez šance. Jo. Nakonec každý člověk, tak vezmu, já se přiznám, někomu se to bude zdát morbidní, jo, ale já jako farář, já mám rád pohřby. Protože tam jako se lidi zamýšlejí. Tam opravdu jde o všetko. Jo, poslouchají a já vždy, prakticky vždycky říkám každému člověku, nebo každý člověk má v sobě ctižádost, aby za ním jako zůstalo něco, o co by se ten druhý další mohl opřít a naše, jo, prostě a tak nějak jak připomínám, tak se mrkněme kousek za sebe chvilku, co za sebou necháváme. A tohle jsou věci, a to vím, že třeba některým dětem, lidem, jako pomohli, nebo umožnili, aby tuhle tu vždycky odstrkovanou a nebo nevšimám otázku, si trošku položili na dlaň. A jsem přesvědčen, že každý člověk tuhle tu šanci má, ale vím velmi dobře, jak se před ní zdrhá. Jednak myšlení bolí, no a myšlení tady o těch eschatologických věcech, tak to už vůbec ne. Takže já bych tady nesouhlasil, že by existovaly diskvalifikované skupiny. Jo. Jak říkám, nepodceňuju výhodu různých startovacích čár. Ale tak, jak znám svého Boha, tak se on usiluje o člověka. Ještě raz se k tomu vrátím a potom mám ještě jinou tému. Představujem si to takto, že my ľudia máme nejakú obmedzené množstvo energie a obmedzené množstvo času a života a rozhodujeme sa, čomu ten či onen deň a ten či onen sval a tú či onú energiu budeme venovať. Nemáme toho až tak veľa. A väčšinou sa rozhodujeme podľa nejakého očakávania, že čo mi to prinesie, alebo čo z toho bude, aký bude toho dôsledok. Ľudia typujú, lebo si myslia, že vyhrajú. Ľudia sa ženia, alebo vydávajú, alebo si myslia, že budú potom šťastní a budú mať potomkov a bude to fajn. Všeličo robíme aj vzhľadom k budúcnosti. Tak sa mi zdá, že keby sme vedeli, že tento zdroj reálny, nie nejaký filozofický, ale reálny zdroj lásky, reálny náš počiatok, ten, ktorý nás stvoril, keby sme vedeli, že to tak je, tak si myslím, že takmer každý by to skúsil. Skoro mi to tak pripadá. Však keď skúsime takú blbosť ako typovanie Matesa, čo je skoro vylúčené, aby sme vyhrali, tak čo nás stojí, že skúsime to, ak je to naozaj tak? Ale skúsenosť možno tohto moderného, postmoderného nejakého sveta je taká, že my to vlastne ani neskúšame. Neskúšame, no. Ale to mi príde dosť nelogické. No, tady filozof Kierkegaard
napsal takovou město bez Boha, nebo já, už to je jedno, jak se... A tam je známá, popisuje to i Ratzinger, kdo to popisuje, taková příhoda, požár v cirkuse. A sice přijel za městečko cirkus, jo, a teďka tam vznikl požár. A teď to začali hasit a všichni jako chlapi se toho účastnili. A bylo potřeba poslat do té vesnice, aby jim přišli pomoc. Jediný, jo, koho měli, jo, tak poslali klauna. A ten tam běžel, jo, prostě do té vesnice a teď těm lidem. Jo, říkali tohle. A lidi se chechtali. Říkali, to je reklama, panečku, jo, to je tohle. No a cirkus zhořel, zhořelo pole a zhořelo i město. Takhle to. Jo, ten. A on tady mluví vlastně, nebo byl to obraz církve. Ten cirkus. Jo. Že se určitým způsobem církev stala něčím, jako čeho se společnost nezbavuje, ale čemu jako nevěří. Jejím tématům nevěří. A já tady, jak jsem říkal, na jednu stranu, že to je povinný o těch věcech přemýšlet, tak tady někdy vnímám a mám zkušenost, už jsou starý chlap, že mnohá působení církve způsobila, že tato témata lidi nezajímají. Protože to ta církev učí, jo, prostě a chce nás, jo, získat. Ani se o tom nebudu zajímat, protože to říkají faráři. Jo, samozřejmě zase, jo, nechci říct, že to je vina jenom farářů, jo, nebo, ale jo, ten Kierkegaard to říká, prostě neberou tyto věci vážně. Jo, protože to je to vaše, co vy tady jako říkáte, někdo vám to baští, já vám to baštit nebudu a vůbec se tímhle směrem a just se nepodívám. Jo. Tohle je tedy bohužel, jo, taky, jo, jak říkáte, jako proč to neskusí? Just to neskusí. Až tak, jo, to je svým způsobem tím, jako bych popíral, co jsem řekl předtím, ale někdy to je opravdu takhle silné. Když jsme z tým Robertom Izákom robili tu knihu a rozprávali jsme sa o tom, ako vlastne vznikala cirkev, respektíve ako boli volení alebo vyvolovaní biskupie, tak to podali jeden taký úplne zaujímavý príklad, neviem presne odkiaľ, jedného svätého, ktorý sa stal biskupom tak, že tak teda nejaký biskup tam asi zomrel a tí farníci alebo tí ľudia, že tak kto bude teraz biskup, nejaké dieťa tam zakričalo, že však ten je najlepší. Miláne, svätý Ambrož. Však ten je najlepší, ale v zmysle nie, že najlepšie vzdelaný alebo najlepší diplomat, ale že ten je najlepší človek. No, ten má lásku. Aklamaci. No, a teraz, to by som si tak, keby to tak bolo, tak tento obraz by nebol. Je, ja bych si to tak přál. No, a teraz, že to, ako sa stalo, že my ľudia sme z lásky, to sa aj tak ťažko hovorí, ale dobre, urobili náboženstvo, ktoré majú v rukách klerici, ktorí nám hovoria, čo máme a nemáme robiť a sú prísni alebo veselí, alebo podľa toho, jak sa správame, niekoho vylúčujú, že jak sa stalo to, že však prví apoštoli neboli, že biskupi v tomto zmysle, oni boli Kristovi kamoši. No tak byli, bylo to tých 12, 12. No, ale to neboli, to bol vzťah. Byl to vzťah, ale nebyl to jenom vztah sympatií. No, tam je zřejmé. Prostě to byli lidé,
nadmíru popouzení situaci Izraele, prostě tou římskou okupací, se kteří skutečně čekali mesiáše, jo, že znovu vrátí lesk Izraele tady těm pohany. Prostě. A teď ho čekali a opravdu ho v tom Ježíši Kristu část viděli. Z nich, jo, no a z těch 12, jako tam je, tam dokonce, a já, mně se tahle interpretace líbí, že jo, ta tragédie apoštola Jidáše, jo, že vlastně on byl člověkem, který byl zklamaný tím Ježíšem. Že, ne, jo, že to bez... nebylo takové, že to byl bídák a jo, vlastně lumpy, jo, tady tohle, ale že se cítil podveden. Vlastně viděl podle jeho představy, že to opravdu nemíří k povstání a k tomu objevení se boží síly. Jo, vlastně, ale že to... Takže oni, ale jistě, že tam bylo jako přátelství, jo, samozřejmě. Jo. No, to člověk vidí, jo, jak ho brali, měli ho rádi. No a teraz, mali ho rádi, a však to je ten výrok, že nech ľudia poznajú, že ste moji učeníci, lebo sa budete mať radi. Tak, no. No, tak to je začiatok cirkvi. A koniec cirkvi je to, čo teraz hovoríme, že ľudia povedia, že just sa tým nebudem zaoberať, však vidím, čo ste zač. No. No, ja viem, že to je, jasné, však sú aj takí a to nie je tak, že od geniálneho stavu k hroznému stavu, to sa vždycky obmieni a potom je nejaká teda prebudenie a tak, ale že tento obraz, ktorý zabraňuje ľuďom, ktorí nemajú tú skúsenosť vôbec o nej začať uvažovať, tento obraz je realitou. A teraz to je tá otázka, je to hriech nás veriacich, že sme takýto obraz vytvorili, alebo je to zámerne vytvorený obraz nepriateľmi cirkvi? Ja si myslím, že to je taková koláž. Jo. My se tím zabýváme, že jo, s mými farníky, jo, o těch věcech přemýšlíme, diskutujeme o tom. Jo. My skutečně jsme lidé, kteří mohou posloužit tady tomu hledání nebo zájmu, jo, těch druhých jedině naší pravdivosti. Ale pozor, to neznamená dokonalost. Ale pravdivost v tom smyslu... Opravdovost v tom smyslu je až paradox, nebo uvědomit si ten paradox, že mnohdy silnější a přitažlivější je přiznání chyb. Já si pamatuju, já jsem měl skvělýho tátu. Jo. A obrovské na mě, to bylo strašně silný. On když šel ke zpovědi, ke svátosti, smíření, jo, před svátkama, to, tak přišel za mnou a poprosil mě o odpuštění. Kluka. Říkal, ne, že by se mě za vej prasky omlouval, jo, ty byly v pořádku, to jsme věděli oba přesně, ale říkal, ty, jestli jsem tě nějak jako ublížil, nebo prostě to odpustit to. To byl nejsilnější evangelizace. Taková pravdivost. Jo. On je nabádal taky, co mám dělat, ale tohle bylo nejsilnější. A tohle si myslím, že je třeba... Oni nás trošku, lidi a člověk to slyší, pokládají za farize. Vy jste takový, jak ostatní. A furt do toho kostela lezete a jdete ke zpovědi a tam to z vás spadne a zas můžete hřešit. A tenhle, ale ono to asi opravdu jako z něčeho vychází.
Jo? My je nabádáme, aby chodili do kostela, ale nevysvětlujeme jim, proč tam do toho kostela chodíme, že jsme bídáci. A já opravdu křesťany obhajuju. Říkám, je to elita v určitým způsobem, protože jsou to bídáci, kteří neustále nějak si nabíhají na ty vidle a jsou neděli co neděli konfrontováni s tou svou bídou. Kdo to dělá z těch lidí okolo? Kdo se zabývá svýma hříchama? Kdo si poslechne každou neděli? Hele, ale podívej, co bys mohl být. Podívej se, jo, co se od tebe očekává, na co lidé mají nárok. To není jednoduchý, jo, tomuhle se vystavovat. Jo, zase. Ale někdy právě by mělo to nějakým způsobem zaznít těm lidem, jo, s kterými žijeme, jo, jim tady tohle to říct. Jo. Krásně to řekl František, papež. Jo, prostě děkuju Bohu, že máme takovýhleho papeže. Když se představil, když se ptali, co byste o sobě řekl? Říká, hříšník, věřící v Boží milosrdenství. To jsou já. Keď teraz o tom rozmyslám späť k tej našej téme osobného vzťahu k Bohu s Bohom, že tak laicky si predstavujem, že keď aj veriaci ľudia zlyhávajú a dokonca sú často dôvodom preto, aby si ľudia povedali, tým sa ani nebudem zaoberať, lebo to sú takí a onakí pokrytci, tak nepredpokladám, aspoň si myslím, nepredpokladám, že toto môže zabrániť Pánu Bohu dotknúť sa každého človeka. Predpokladám, že môže nás obísť. Ale ja stále mám ten pocit, že to nie je, povedal by som, masová záležitosť, ten dotyk. Že sú ľudia, ktorí majú tieto skúsenosti, majú tú skúsenosť, niekedy je to intelektuálna rozumová, niekedy je to zážitok, niekedy je to tak. Ale nie je to masová záležitosť. Ja počul som už aj také interpretácie, že to je dar, ktorý nemá každý. Ktorý nedostal každý. A to teraz sa pýtam v mene tých, ktorí ho nedostali. Lebo keď ho už dostaneš, to už je vlastne viac menej, no neviem, či to je ľahké, asi to nikdy nie je ľahké, ale je to úplne iná kvalitatívna situácia, ako keď proste ten dar viery, dotyku, skúsenosti nedostane. Čo tyto ľudia? No, tohle je nahrávka na smeč. Protože to, o tom hrozně rád mluvím. No, to je dar, neboli říkáme v církviš, v církevním jazyku, milost. Špatná interpretace tohodle slova nasekala takový škody. Jednak to ničí boží imidž, a dělá to z Boha, že to dávala někomu nevyspytatelného, jo, prostě takového... Tomu dá, tomu nedá, konec. Tak, komu dala, jo, prostě. Přitom, jako podstatou toho je, a tady je to nezasloužený, nemůže si to nějak zasloužit. To znamená, krásně to říká svatá Tereza z Avily, že se od tebe nechce nic, než abys to chtěl. To je milost. Prostě ty si to vůbec nemusíš zasluhovat, prostě dělat nějaký, jo, poutě. Ne, jenom to chtěj. A dostaneš. Jo, a tohle je, jo, prostě, jestli právě ta zmíněná Tereza z Avily se chytala za hlavu, protože ona opravdu uměla modlitbu, jo, což je vlastně pozornost Bohu. Jo, to je modlitba. Jo. Uměla ji takovým způsobem, jo, vlastně, že jak se říkám, chytala za hlavu a říkala, proč to ty sestry nechtějí taky. Ale oni to nechtějí. Ona to píše v jednou dopis. Oni to nechtějí. O mníškách? O nich, no, o svých spolusestrách, jo. Takže v žádném případě
zvlášť otázky víry. Jo, ta víra, nebo takhle, zase ještě bych to osobní, ten osobní dotek, jo, jak jste řekl. Já, když jsem šel ke kontemplativním mnichům, tak jsem měl představu, že jdu ke kontemplovat. Nevěděl jsem, co to je, ale kontemplovat. A opravdu jsem měl představu takového dotyku. Doteku, jo, prostě jo, extaze, jo, vlastně něco takového. Dotek, nebo takhle, poznání Boha, no, poznání a v biblickém slova smyslu poznání, to není jako vědění nějaké, pochopení, vlastně. Poznání to je opravdu proniknutí. Mojžíš chtěl poznat Boha, vidět Boha, vidět ho. A Bůh mu řekl, jo, jak to čteme v Exodu, mu řekl, já tě postavím tady do té štěrbiny ve skále a projdu a budeš mě vidět jenom záda. Takový zvláštní ten. A význam, jo, skvělý význam tady toho je, Boha můžeme vidět vždycky jenom ze zadu. Co to znamená? To neznamená, že se v nám otačil zády. Boha můžeš vidět jenom tehdy, když ho následuješ. Kdo někoho následuje, vidí mu záda. To je pravý význam tady to. A tohle, to vysvětluje. My opravdový osobní kontakt s Bohem, to není takováhle vize nějaká, to je daleko lepší. To je intimita společného činu. Kdy Bůh a já jednáme v jednom činu. A to je čin lásky. To je to následování. Když jo, Ježíš řekne, následuj mě, tak v čem? Prostě buď láskou k tomuhle světu. Tak Bůh miloval svět, že poslal svého syna, aby tomuhle světu, aby se on se nelekl do tohohle nevděčného světa investovat lásku. Tak to udělej a poznáš, budeš vidět Boha ve svým činu. Tohle je fantastické a to já jsem říkal, tohle nemůžu s žádným člověkem prožit. My můžeme táhnout za jeden pro vás. Jo? Prostě, nebo já jsem rád třeba hrával volíš. Jo? A měl jsem rádi, když to byl opravdu manšaft, který se mu mlátil. Jo? A opravdu jednoho ducha. Jo? To byl, ale tohle, tahle ta intimita osobní, prostě, kterou poskytne člověku laskavý čin, to je vyhrazeno skutečně. A to teraz odpovedáme na tu výhradu, že nie každý má dar, dostal dar viery? A já na to říkám, každý má tenhle ten dar. Ono tady ten název, ten dar už je jako kdyby, nemůžem s tím já nic urobit, buď dostanem, alebo nedostanem. A on je, já říkám, on je nepřiměřený Bohu. Protože, a to zase inspirovaný trošku svatým Janem od kříže, říkal, Bůh ti nechce dávat žádný dary. On se ti chce dát. Že dar je málo. Dar je na to, aby po něm se dostal k dárci. Jenom neústraň na darech. A to je ten náš problém. Jo? A my opravdu do téhle pozice darujícího Boha
a jsme mu chopni děkovat a chválit, jo, prostě a tohle, žehnej nám a chraň nás a budeme dělat všechno, jo, budeme se snažit. A on se chce dát. Jo, vlastně to je. A tohle je, totiž on chce v každém člověku pouze v uvozovkách dokonat, co začal. Protože jsem, protože ty se dáváš. Prostě v podstatě mne, nejhlubší podstatě jsi ty, protože od tebe dostávám život. Ty jsi život, říká Ježíš. Já jsem život. Ono je to strašně jednoduché. V této knižce, kterou jsem zhodou okolností včera si ještě prelistoval, jeden úplně pro mě fascinující zvrat, alebo taká pasáž. My jsme zvyknutí asi aj tou církvou, ale asi aj našou nějakou inklináciou se správať tak, že tak skúsme žiť tak, aby sa Pán Boh na nás nehneval. Skúsme toto nerobiť a toto zase robiť a byť taký poslušný, alebo aspoň ako sa len dá. A to je vlastne to náboženstvo, že príkazy, zákazy a tak. Aby sme si to možno troška zaslúžili, alebo a minimálne, aby sa Pán Boh na nás až tak nehneval. No však nebol som až taký zlý, však som toto až tak stno. A v tej pasáži je taká úplne opačný zvrat, že našou úlohou a skoro to znie tak kacírsky, alebo nejako tak, no neviem. Našou úlohou je nechať Pána Boha mať nás rád. Lebo to on chce. Umožniť mu nás mať rád. Teda vlastne on nás stále chce mať rád a my stále tomu nejak unikáme, alebo sa snažíme byť nejakí zákonníci, alebo neviem čo. Pričom, z tej knižky aspoň, stačilo by nechať nás mať rád. Tak. To je úplne také, až také revolučné. Áno, áno. Ak je to takto, veď to sa zdá úplne ľahké. Veď to je zadarmo. Grácia, milosť je zadarmo. No a nielen, áno, ale milosť sa myslí tak, že odpúšťa nám naše hriechy. No, tak, no a to je, ale to je iné. To je iné, no práve to je tady je, já bych tady na tohle jenom navázal, jo? Nechat Boha. Mať radost z toho, aby, že nás má rád. Toto, no, tak toto tam aby je. Mě mohl mít rád. To neznamená zasloužit si, jo? Jak nějací rodiče velmi nešikovně říkají, jestli tohle uděláš, tak tě budu mít rád a naopak nebudu tě mít rád, což jako. No. Jo, tady to. Ale umožnit mu, v tom bychom umožnit mu, aby mě miloval. Protože ta jeho láska je strašně konstruktivní. To není opravdu, aby jako se usvěl na mě, ale aby pracoval na mém dobru. Protože to on chce. Tohle on to chce. Každý z nás chce. No, právě každý. Ale jo, prostě tam je klíčová, opravdu klíčová ta prosba Otčenáše, nebo prosba, buď vůle tvá, to je proměna. My to chceme. Ale kdyby to šlo, jo, já ti nebudu bránit, Pane Bože, mít mě rád, ale já si tady o tomhle mám svoji představu. Jo. Když to opravdu umožnit, no. Jo, a když člověk jako bude chtít tak nějak si zmapovat, co to znamená otevřít se Boží lásce, no. Tak ať si přečte 1. Korintiane 13. kapitolu, tu známou velepíseň lásky. Jo, prostě láska je taková, teď to tam vyjmenoval a všechno vydrží a nad nikým nezoufá a tohleto. Jo. Do tohohle mu nelézt. Jako s tímhle se totožňovat. Tohle se učit. On to není jednoduchý. Proto on ty lidi kolem sebe nazval učedníky. Oni se fakt učili něčemu. Jo? To bylo, on přišel, aby naučil život. Ti lidi jako říkají, my žijeme. Jaký pak, jo?
tak přesně, jak jsem říkal, žijeme a co dál? Ne. Žít, jo, to znamená umožnit životu, aby se nechal proniknout životem s velkým Ž. Aby byl láskou. Mým úkolem, jo, tak jako křesťan, jo, tak jak jsem přijal od Ježíše, jo, to je přijímat boží milování a pouštět ho dál. Existovalo, já nevím, jestli, já jsem se několikrát v Čechách setkal, bylo to moc pěkný, teď už dlouho ne, že jsem na silnici třeba někomu pomohl s něčím, jo, nebo tak. A on v mě taky, jo, třikrát jsem se s ním setkal, jsem říkal, co jsou dlužné, a on říkal, pošli to dál. To bylo hrozně hezky, jo. A to člověk fakt hledá potom, komu by to, není to černý Petr, ale jak tu lásku, jak to dobro do toho světa dostat. A tady je jako hrozně opravdu, jo, myslím si, že blízko pochopení toho Ježíšova učení je, když člověk přestane s láskou kšeftovat. Když ty, tak já. Ne. I když ty ne, tak já jo. Protože láska ke mně patří. A tohle je, tehdy se člověk stane obrovsky svobodný. Obrovsky svobodný. No a to je přesně k té slobodě, že my jsme často velmi neslobodní v tom, že potřebujeme jako keby uznanie iných, alebo ano, uznanie iných, a jsme schopní preto všeličo robiť, aby nás uznali hodnými něčeho, alebo aby nás uznali, že něco víme, alebo že jsme šikovní, alebo že jsme dobrí, alebo prostě. A všeličo preto robíme, často se to nepodarí a potom jsme frustrovaní a tak. Každopádně závidíme tým, ktorí sú rozpoznaní, závidíme celebritám, lebo sú uznaní, že sú známi, alebo že sú prostě, že sú uznávaní. Prečo to hovorím je, že to, čo teraz hovoríte, je, že my sme od začiatku plne uznávaní. Ale keby sme to vedeli, tak by sme sa nesnažili tie blbosti robiť. Tak by sme išli inde, úplne ináč by sme žili, ináč by sme rozdávali to dobro. Lenže my to nevieme. Málo to vieme. Niektorí to vôbec nevieme. Pričom je to tu, že zadarmo, z toho, čo hovoríte. Že teraz, v tejto sekunde, jak tu sedíme v tomto štúdiu, no. Je to tu. No. A prečo to tak nevidím? A prečo mi to nenaplní potom všetko to, za čím sa potom pachtím úplne nezmyselne? Prečo? Prečo? Nevím. A nevím, ale určitou roli v tom hraje taky, že my přece jenom máme svou představu o tom uznání. Že to uznání je nějak matatelné, alebo prostě jo, tak? Jo. Se čekáme, jakože Bůh řekne, jsi dobré. Říká, počujeme. Nějaký, prostě, nebo se mě zježívou chlupy. Jo, prostě. To bylo něco takové. Nazývá se to aj křesťanský hedonismus. Jo, prostě, tohle. Ten zážitok mají. No, prostě mít pocit, že to je. Ale ono, a já si myslím, že se nemýlí, že to uznání vychází z člověka samotného. Ne sebe uspokojení. Ale takové jakýsi poznání, že být dobrý je normální. Že láska člověku sluší. Úplně, jo, jak jsem o tom říkal, jak se dere na povrch a do vědomí, taková svoboda, pak už je člověku jedno, jestli ti někdo tleská nebo píská, nebo to už je, máš radost, jo? Že někdo jo, má radost, jo? Ale když ne, tak. A tohle je,
už ve starém zákoně je taková drobná instrukce. Okus a uvidíš. To je jediná jako možnost udělat tuhle tu zkušenost, že to je ono. Že tenhle život... A on to ten Pascal a je tak nějak jako říkal, jo, samozřejmě vždycky zůstane to víra. Jo, a stačí se někdo spekulativně zručnější jak ty, aby ti to rozmluvil. Jo, to jo, se stylizuješ a to přání je matkou myšlenky. A prostě všelijak je to. A on říká, ale... Stačí, nebo člověk má udělat to jediný, se zkusit to. A zkušenost je nejvyšší forma poznání. Pak už mě, jako, pak už nepotřebuji nic. Zkušenost, že je fakt dobrý se svým Bohem chodit. Mám dvě otázky už iba. Predposledná je táto. Teraz jsme viac ako hodinu hovorili o tom, či je možné mať v 21. storočí osobný vzťah s Bohom, keď už máme vedomosti o subatomárnej úrovni. A aby sme neboli takí, že o iných hovoríme, tak tá predposledná otázka je na Karla Satoriu človeka. Že na začiatku som sa opýtal, že či prežívate osobný vzťah s Bohom, priama otázka, priama odpoveď áno. No a teraz, jak si to mám predstaviť, že dnes, včera, minulý týždeň, teď, sa ako prejavuje a prejavoval osobný vzťah Karla Satoriu k Bohu? Alebo s Bohom? Ja na to... Asi nebudu srozumit úplně, ale svým způsobem mám s tím taková zkušenost via negativa. Já už si vůbec neumím představit život bez Boha. To je zvláštní, jo, tady to. A to je pro mě to je zkušenost opravdu trošku bych to přirovnal, já mám hrozně rád svatou Terezu z Avily a mně se strašně líbila ta její věta, že se rozpoznává milovanou. Zkuste vyjádřit, jak to vypadá, když je člověk milovaný. Takže tak. Ak je to tak, jako hovoríte, ak existuje Boh, ktorý je osobný, ktorý neustále chce nás mať rád a čaká, kedy mu to umožníme, ktorý nás má rád bez ohľadu na to, aký sme, aké blbosti robíme, a ktorý dokonca zvíťazil nad smrťou, čiže aj my nekončíme smrťou. Ak je to takto, tak to má, alebo by malo, nekonečné dôsledky pre náš terajší život, pre našu terajšiu sekundu, aj pre to, čo budem zajtra robiť a jak budem rozmýšľať o sebe, o svete. Ak to tak nie je, tiež to má nekonečné dôsledky na všetko, vrátanie toho, čo považujem za správne a nesprávne a nutné a nenutné. Čiže je to úplne kľúčová otázka. No je. A teraz tu vedľa mňa sedí Karel Satoria, mních, človek z Južnej Moravy, jeden z dvojice, ktorá píše knihy a robí výbornú diskusiu na televízii Noé.
A já se ho teda pýtam, že Karel Satorias je jistý, že platí ta prvá možnost? Martin Buber. Nechám Martina Bubra. Martin Buber píše, že jistý mudrc osvícenec, který se rozhodl bojovat proti jakémukoliv iracionálnímu tmářství, tak navštívil jednoho starého rabího. Buddhistický kadik Levý Jišak, aby byl uznávaný jako náboženská veličina, tak, aby si to s ním rozdal. Aby mu ty jeho předsudky zrelativnila. A když přišel k němu, tak ho viděl, jak stojí nad stolem, na kterém byla otevřena Bible. Chvíli se do ní díval a pak procházel tou světnici a něco si brumlal. On se zaposlouchal a slyšel, že říká: snad je to všechno pravda. A potom mu říká ten rabí, říká: synu, ty se zahádal s mnoha rabínama a vysmál se s jim, když ti chtěli Boží království postavit na stůl. Já ti říkám, moje víra stojí na základech víry. Snad je to všechno pravda. A já bych jenom tady chtěl se obnažit. Protože zase tam druhá Tereza, malá Tereza, která měla obrovskou zkušenost, intimní zkušenost s Bohem, když umírala, tak prožívala hrozné věci. Ona přiznávala, že měla pokušení ateistů. To všechno psychologie jednou vysvětlí. To všechno jako se dá vysvětlit. A teda moje víra je víra, kterou prožívám na cestě. Už jsem se vzdal takových nějakých těch ambicí, kontemplativních extazí, protože jsem objevil něco lepšího, daleko intimnějšího. Společný čin s Bohem, ve kterým člověku, mně, Karlu Satoriovi, sice se může vloudit pochybnost, ale co je neoddiskutovatelné, je, že vždycky po tom všem zase o trochu víc se zvětší moje chuť žít. A to cítím jako dotek osobní a nejosobnější dotek Boha. Ta kapitola Korintianom, kterou jste zmínili, která je o láske a že jaké má všelijaké vlastnosti a jak se prejavuje, jak se naopak neprejavuje, končí takovou poměrně známou, ale poměrně záhadnou vetičkou, že a na konci zostává viera, nádej a láska, ale najväčšia z nich je láska. A teraz ja vždycky si to čítam, tak akože čo to je nejaký pretek o to, kto je väčší, alebo v akom zmysle. Tak to je moja úplne záverečná otázka, že
ak je láska najväčšia z nich a zo všetkého, tak potom asi by sme mali chápať, čo to slovo znamená. Lebo povedať, že je to niečo najväčšie. Ale čo je najväčšie? A to je tá otázka posledná, že a čo je to teda láska? Láska je vůle orientovaná k dobru. A ještě... Toho také, druhého? Toho druhého, jistě. Ale vůle... Bůh, jak říká Ratzinger, nic nemá. On je. To je vlastně dárce, který je naplněn jedinou touhou a tím tou je mé dobro. To je, tohle je láska. A krásně to vyjádřil ještě, co je láska, vyjádřil Josef Pieper, filozof taky. A říkal, miluji tě, se dá říct ještě jinak. Dobře, že jsi. A to je můj Bůh, který o mě zjevil Ježíš Kristus. A který se mě opravdu zjevuje. Vždycky, když spolu něco podnikáme. Či Boh si myslí teraz, keď tu takto sedíme, že hej, chlapci, dobré, že jste? Tak. Ale dobře, jo? Vy jste moje dobro. Jo? Prostě to není, já vám přeju, ale vy jste mým dobrem. To je láska. Ještě přijmu jako své dobro, jako součást mne. A to je... A tohle je to, co zve do hlubiny. To, když se takhle řekne, ale potom, když se třeba s tímhle pouhým vyjádřením pobíde, tak ono se zas otevře a vtahuje člověka do hlubin, opravdu do hlubin. Karel Satoria, som rád, že ste. Som rád, že ste tu bol. A tak dúfam, že sa ešte aj s Markom, aj s vami stretneme. Mám ešte veľmi veľa otázok a úplne fascinovane počúvam spôsob, akým vy rozprávate, lebo teda my tu na Slovensku na tento spôsob až tak zvyknutí nie sme. Ďakujem pekne. Ďakujem. Díky. A teraz čo? Domov? Či je to ešte nejaká akcia na Slovensku? Ja. Či rovno domov? Cože? Teraz idete rovno domov? Jo, o 3/4 na 6. A vy ste teda na Južnej Morave? Ne, v Pravi. A na té Hudném, to bylo původné působí. To bylo, já myslím, že se tam vrátím. Budu se snažit, protože já jsem tam měl takovou tu školu. Co to byl, nějaký seminár nebo něco také? Týkalo se to umění činu. Jo? Jakým způsobem umět čin, protože to jsou nádherně rozpracované věci už, já nevím, od kdy, od středověku. Jak umět čin, abych tím činem rostl? A to je nauka o cnostech, to je to jsou fantastické věci. Já, když jsem chodil do semináře, a bohužel ono to, no nevím, možná už teďka jako je to lepší, ale morální teologie, to bylo manuál pro zpovědníky o hříchy, jaký jsou. A přitom to je právě umění činu. Jakým způsobem prostě tím činem se dát, neboli milovat. Jo? A neboli se umožnit si sjednocení s Bohem těma nejbanálnějšíma činama. Tohle je křesťanství. To staré klášterní umění spočívalo v umění přítomnosti. Umět přítomnost.
náš problém je, že my poskakujeme. Až. Jo? Večer bude to, tak teď to nějak toto večera překlepu a pojedu na dovolenou, tak teď zase jako ně. A ztrácíme život.